Ahoj, já jsem Bicoš a vítám vás u dalšího dílu v Minecraftu s Chláďou. Čau. On je tam ten chrám? No, já jsem v něm. Aha. No a skrz to, že kdo kouká na moje videa prostě o Minecraftu, tak jsem říkal, že bohužel se mi ten svět, kde co jsme hráli, smazal. Tak jsme si řekli, že začneme od začátku. A co je v tom chrámu? Já jsem se tady dostal takové do teď. Tak já tam běžím za tebou. Zlatý jabko, kosti, sedla tady jsou, dvě, no. Je tady brnění. Jako na koně nebo normální? Na koně. Já myslím, že bychom bydleli v tom, nějak. Můžu. Jakože tady tohle, jsou tady další dvě brnění na koně. Nic, já jdu teda nadežit nějakých stone. Bylo to hned je skála, tak se to aspoň natěží rychle. No a snad vám to nevadí, snad budete mít i radu, že Minecraft z chládu zase vychází. Nevím na jak dlouho teda. To bude záležet na tom, jak to i budete, jak to budete moc sledovat, lajkovat. Když nebudem být vedle teda. To už je na tobe. Já tady tady hantím jednu. To je jak jedno, že jo. Já už tady hantím jednu ovci. Já na tobe, že jo. No to je na tobe. Yes. Mám první vlnu. Tak to ti děláte. A oni se tady kozím, tak to mi moc nepomůžu. Ale já nám jdu natěžit, máme kamenný nástroj aspoň. Kde se je? Nahoře, na tý. Vůbec se nevidím. To je úplně nahoře. Takže. Už asi. A napište nám dolů do komentářů, co byste chtěli, aby jsme třeba dělali v příštím díle. Jestli máme tady poskoumávat svět. Už si stavět barák. Nebo jít těžit. To je čistě jenom na vás. A pokud nenapíšete něco, tak my si něco vymyslíme. Snad. Já to neumím. No jo, tak si štěkej. Tak ještě nějaký stony a budu to mít. Dělal jsi krafťák nebo? Jo. Jo, tak já jdu za tebou a půjdu to vykraftit. A ty jsi kde nahoře nebo do... Jo, tamhle už tě vidím. Ne, tak jsem se trošku ubral. Tutu. Budem využívat i nějak tu měď, nebo? Můžem, co si dělat daleko hlad. Jako co budeš krystaly. Tak, vykraštěn hned jednu pec, jeden kamenný krumpáč, mám už i jeden meč, tak druhý kamenný krumpáč, další meč, sekerku ty máš, tak to si vykraštěn kladá. Chceš lopatu vykraftit? Mhm. No, tak taky no. Tak. Mám bordo v tom inventáři. Kde jsi? Jo, tady jsi. Hej, jsem se to nechtěl přehodit, já jsem to chtěl vyhodit. Tak.
A ještě ten krumpáč. Nemá ovečka, tam je větší. Mám další vlnu. Už mám dvě vlny, chybí čtyři. To máme dost před sebou. A tu jináka jeskyně. Je to něco? No já vidím hovno, takže... Uděláme točky. Není problém. Nic tu není. Takže v této jeskyně to nemá cenu. Kozo, nech mě bejt hlavně, prosím tě, nech mě bejt, nech mě bejt. No. Kozy. Nic neudělaj. Zašel jsem jenom kozy. Ty korálo, tady je výhled. Pěkný. To je co, jdem dolů? Já jsem. Dobře, už jsem dole. Tamhle vesnice. Tak jo. Třeba snad jí, snad jí najdem. Hele, kráva, můžeš se jmout? Kudák jedna kravička, tak já ji ten nemůžu nechat od samotě. Omí. Dostal jsem dvě kůže, jedno maso, to je kšeft. Tak jsme mohli sebrat ty šubrkejny, co tam dole. Ty byly šubrkejny? To mi bylo hodně. To je další kráva. Mám kůže. Taky dvě. Já jednu. To nechtěl říct, co to je, on je to stone. Ale, ovečka. Já si pozbírám všech šest vln, aby jsme měli na postel a pak nejdem vesnice, budu celé nasraný. Našel jsem kejfku, spadnu jsem na ní. Já se snažím najít teda... Kámo, víš, co jsem našel? Co? Ten biom, kde jsou ty houby. Fuj, tak to nechcem. Moča, nebo jak se tomu nedává. Nevím, kde jsi. Všichni jsme každý šli úplně jako jenom. No, já tě vidím. Jo. Jo. Ty. Tam jdeš. Jo, lama. Nefusej po mně. Je, hele, našel jsem vesnice. No, ne. Jo. Přes ten kopec, když půjdeš. Tak jo, běžím za tebou. Já to stínu, jak bude úplná tma. Přeměří, ty se vyspíš v té vesnici a... Fuck ty krávo, to je velká. Ne, tady beru ty balíky slámy. Já bych se šel hned jako první věc asi vyspat, aby byl den. Budeme obchodovat. Na jeden spát. Chceš obchodovat s vesničema, který nám noci pozabíjí? Jsem skoro mrtvý já. Jde tady po mně mop. Kámo, proč tady ležíš? Nevím. No tady, koukej. Co má postel? Já jsem vlez do baráku, která tady nemá postel, vole. Já už spím. To můžeš, ale už ležeš. Já už ležím. Tady taky leží, vole, venku. Dobrý, tak cíl, co jsme chtěli stihnout, tak máme. Takže čau lidi, příště vzal. No, budem končit, už to video bude mít 10 minut. Akorát tady je kovárna, tak já se budu podívat, ne, to není kovárna, jo, je to kovárna. Tak já se budu podívat, co je v kovárně aspoň, ještě. Jedno železo, jedny ironový boty a jeden ironový krumpáč je tady. Co to mám? Mamu. Je, zombík. Neumřu na první video. Je, promiň. Au, mám jedno srdíčko už. To je, ty jsi helmu sebral, viď? Já vůbec nevím, na samou proběh. Jo, nespíš jo.
No nic, tak to tady ukončíme a příštím dílu aspoň zase jsme tady ve vesnici. Takže já se s váma prozatím rozloučím. Doufám, že se vám opět tady s Iron Golem se s ním také rozloučím. Obnovení tady ty se líbí. Nezapomeňte dát like, odběr, napsat do komentářů, co bychom měli dělat příštím díle, když tomhle díle jsme nakonec vesnici našli. Jsou tady dvě kovárny. No, a já se tady s váma rozhodnu, takže čau. Ahoj.